Na jednu stranu v protektorátě ohromný heroismus, ohromné vypětí a na druhou stranu to byla kolaborace, jejíž odstíny jsou od těch temně hnědých typu Emanuela Moravce až po takové ty světle hnědé, ale všechno to byla kolaborace. Já mám ze svého dětství jeden takový zvláštní případ nějakého Standička Černého a ten ve frontě na nějaké oříšky na náměstí v Rakovníku v lahůdkářství ve frontě řek po atentátu na Heydricha, škoda, že to nebyl Hitler. 16-letej nebo dokonce 15-letej kluk. Neměl v podstatě rozum z toho, co říká. Sotva vystál tu frontu na ty oříšky, tak už ho tam dva v kožených kabátech sebrali a rodiče už ho nikdy neviděli. Byly tam i případy toho, kdy soused souseda udal, že zabil na černo prase, nebo že mlynáře, že prodává mouku a toho hokynáře, že šmelináří a tak dále. A představte si to tak, že v některých případech tam byly i hrdelní tresty. Nechci, aby se také předtím zavírali oči. Existovalo to. A gestapo dokonce získávalo jakoby kladné body, když jestli to tak vůbec můžu říct, i tím, že říkalo, my pronásledujeme ty, co jsou na černém trhu, šmelináře a tak. Dokonce dělalo výstavy, co zabavilo. Já ani tak jako nemám hrůzu z toho, že někdo kolaboruje. Pak ale mám daleko větší hrůzu z toho, že bude nést ty důsledky za tak hrůzný čin. To mně připadá strašlivý. A teď prostě neznám to tajemství, proč se lidi té kolaborace dopouštějí. Vždyť to je jasný, že to nemůže skončit úspěchem. Samozřejmě tady byla jako v celé druhé polovině 20. století masa lidí, kteří se snažili přežít a kteří se snažili mnohdy přežít za každou cenu. Jsou lidé, kteří vypadají hrdinsky, jak se lžou, a jsou lidé, kteří vypadají velmi nehrdinsky. Nikdy je nenapadne, že se ve chvíli, kdy se opravdu podívají smrti do očí, budou chovat jako lidé stateční a dokáží to. Hus, mučedník, mne svojí pravdou sílí. Pevně mne vede Komenský, poutník bílý. Smetana s Nerudou mi mužně zpívá. Masaryk vážně do očí se dívá. Ne, nejsem ztracen, zapomenut ani. I zde se cítím ukryt v Boží dlani. Těmito dveřmi vstupovali odsouzení k trestu smrti v doprovodu německých vězeňských dozorců. Byli oblečeni pouze ve spodním prádle, byli bosí a ruce měli spoutané takto dozadu oselovými pouty. Zde zasedala komise, která dohlížela nad výkonem trestu smrti. Odsouzený byl předveden takto čelem proti gilotině a po jeho stranách stáli katoví pomocníci. Místo kata Weisse bylo u této spouštěcí páky. Odsouzený byl stržen břichem na tuto lavici. Ještě předtím kat zvednul horní polovinu takzvaného španělského límce. Krk byl odsouzenému vložen do tohoto výřezu tak, aby se čelo opřelo o řemen. Potom kat stiskl páku. Límec zafixoval hlavu a nůž vykonal popravu. Po vykonané popravě vymul kat hlavu tímto hákem, ukázal státnímu návladnímu a odložil do připravené bedny z nehoblovaných prken nebo na taková nosítka, která připomínala necky. Potom tímto vrátkem vytočil sekeru do horní polohy a popraviště bylo připraveno k další popravě. Na tomto místě zahynulo za odbojovou činnost 1075 lidí. Zlověstné údery gilotiny se ozývaly ještě 26. dubna 1945. V den vypuknutí pražského povstání bylo 55 lidí vysvobozeno z cely smrti.
Když se na to podíváme, kolik těch příslušníků protektorátu bylo nebo zahynulo v koncentračních táborech za přímých poprav, které proběhly tady na území protektorátu nebo právě i na území říše, a kolik bylo dalších obětí při těch staných soudech, rychlých soudech. Jo. Tak já si myslím, že to číslo přes těch 130 tisíc, ke kterému dospěly ty novější výzkumy, odpovídá té realitě. O potrestání katů a jejich pomahačů rozhodovaly retribuční soudy. Bylo popraveno 780 lidí, mezi nimi stovky českých kolaborantů. Zatímco Konstantin von Neurath a Wilhelm Frick zasedli na lavice obžalovaných v Norimberku, pražský germanizátor Pfitzner nebo druhý zastupující říšský protektor Kurt Dalíge české oprátce neunikli. Rekordní návštěvnost však zaznamenala veřejná exekuce největšího kata českého lidu. Zná však zůstala šibenice, která čekala na apoštola národní zrady. V den vypuknutí pražského povstání byl Emanuel Moravec po svém neúspěšném pokusu o sebevraždu povolán ke K.H. Frankovi. Nedaleko od cíle jednomu z automobilů jeho ochranky došel benzín. V tu chvíli ten Moravec vytáhl tu pistoli podruhé a tentokrát se mu tedy už sebevražda podařila. Prostřelil se tedy jako pravák pravý spánek. Spadl ve chvíli, kdy se to auto opět rozjelo na podlahu. Dnes leží Emanuel Moravec na Ďáblickém hřbitově v černě natřené truhle, která už pravděpodobně rozpadla, se dvěma příslušníky zbraní SS a několika německými dětmi, zhruba ovšem v místech, kde jsou pohřbeni i zbytky Gabčíka a Kubiše a dalších českých vlastenců, kteří padli v boji s gestapem. A to je, řekl bych, naprosto fantastický paradox českých dějin, že naši hrdinové i zrádci jsou pohřbeni téměř na totožném místě. Bok po boku kati a jejich oběti docházejí věčného klidu. Říká se, že čas zhojí nejednu ránu, ale vzpomínky pamětníků jsou i po letech paradoxně stále živější. Čas katů a bláznů doby protektorátu Čechy a Morava tak pro nás vlastně pořád neskončil. Dokud jsem byla mladá, jsem zapomněla, že jsem nějaká židovka. Já jsem to vůbec nevedla. Vůbec, kdyby mi někdo to řekl, já jsem řekla, co blázníš, pak já jsem nějaká židovka, bych řekla. Jo? A dneska jako prostě, když to vidím, ty strejdy a ty tety a ta Růdka a ty všichni, co tam zůstali v tom plynu, tak tím víc k ním tíhnu. My, který jsme bezprostředně v tom žili a viděli jsme tu hrůzu z jedné strany, z druhé strany, tak si myslím, že to na nás zůstalo navždy, provždycky to v nás zůstalo. Já, když jsem po x letech tady byl poprvé, tak jsem nemohl promluvit. Teď už je to zase lepší.